Já jsem měl v klidu po objezdu, když tu najednou se přiřítil sporták tak rychle, že jsem byl rád, že jsem stačil uhnout. A brzdil jsi? Co to děláš? A to nebyl čas. Pozdrav svůj oblíbený seriál. Můžu taky? No. Jsem uhnul, ztratil jsem rovnováhu a v plné rychlosti jsem se poroučel k zemi. Musí být lepší scéna, kde ty věc budeš. Ne. Já to nechci vidět. Koukni se na ČSFD. 37%. Víš, kolik holí tě vtedy musel jsem být? Zero nada. Ježi mě, tak to bylo víno špek, tak to musíme natočit znovu. Ale tak to... Čau tě, jsem Clarissa a já vás vítám u mojho další videjka a toto video bude velmi speciálne, protože mám tu speciálneho hostia a nevím se prestat smiať. Toto video bude speciálne v tom, že budem... Čo je? Jsem speciální. To video je speciální, ty ne. A není speciální díky tomu, že tady jsem? Možno. Toto video je špeciálne v tom, že sa budem učiť dabovať. S Mateom sme spolužiaci na škole, študuje herectvo a študujem populárny spev. Mám tu vedľa seba Mate... A proč ty máš mikrofon a ja chci svoj mikrofon taký? Prestaň, hej, ja ťa zbijem normálne. Dej mi ho taký. Ale dej mi ten mikrofon! Budu tady. Budu sledovať chat. Ahoj, Čede! Je to z jedných najúspešnejších detských dabingových hercov. Neviem, jestli sa tak môžu nazvať, ale je to hezký to slyšet. Je to profesionální dubbingový herec, tak proč to nevyužít? Takže další video bude, jak mě budeš učit zpívat. Já tě teď budu na tvůj YouTube kanál, ano. Tam mám kolik 10 odběratelů. Mám růžovou tuštičku a to budu opravovat tvoje chyby. Co jsi tak duboval? No tak z toho, co by mohli znát, tak například ve Stranger Things dubuju Villa. A... Já si myslím, že na to úplně máš, úplně se ti hodí na to. To asi není úplně až tak poverný. Potom v seriálu The Walking Dead taky něco, toho si ani nepamatuju, jak se jmenuje. Čo? Young Royals, ty tam hraješ toho hlavného geja. Nebo v seriálu Malý Sheldon, což je moje nejoblíbenější role. Dobré, a jedna věc, já jsem totiž to na jednom streame, já jsem strašně dlouho hledala ten záznam a nevím to nájsť, ale asi před 2 rokmi jsem reagovala na Krtka a Pandu, co si daboval hlavného Krtka. A já jsem to tam úplně zdisovala a já ti to chcem strašně ukázat, ale nevím ten záznam nájsť. Takže jsem si vybral jednu speciální scénku, kde bude můj charakter, který jsem dělal, takže třeba ho ani dělat nemusím, anebo je tam mladší jeho verze, takže bych se musel trošičku omlazovat a jeho sestra, takže si spolu dáme dialog. Přesuneme se na akci. Nepíš mi! This is where all the action is, huh? Jo, ano, ľudia, je to 480p a má to strašné audio, ale my to audio nahradíme. Lepší. Přesně tak. Dobré, Matěj, takže prosím tě, tell me what to do. Ok, počkej, nejdřív se koukneme, kde začíná přesně mluvit. 3:26 začne mluvit. Pojď si to napsat. Dobře, pojďme si to napsat. This is where all the action is, huh? Tady se odehrává všechna ta akce, huh? Zavodla jsem povedat to, že já jsem, ľudia to poznám z videí, já jsem vždy chcela něco dubovat. Já jsem od mala chcela dubovat prostě Disneyovky a zpěvat tam hlavně. Aha, tak no, hlavně kvůli tomu. Vždy jsem tam chcela zpěvat, protože tam byly prostě největší bangry. A proč si nespívala? Protože jsem z východného Slovenska a Imagine se tak někde dostat. Jedna otázka. Vím, že studujem v Prahe. A učím sa češtinu, ale prosím ťa, chcem dubovať slovensky. Prečo? Proč? Ja myslel, že to bude ako práve challenge. Chcem mať challenge. Nepočkej, môžem to skúsiť slovensky, ale hlavne česky. Ja urobím kombo a urobím slovenskú a českú verziu zároveň. Takže tady sa odehráva všechna tá akce, hm? Jo, a hele, to mi pripomnelo, to je dobrý. Sú rôzny druhy tých hacků, ako je. Jako villager v Minecraftu. Takže tady sa odehráva všechna tá akce. Takže tady se odehrává všechna ta akce. Ten smích je tam úžasný. Nemůžeme si z toho urobit prdel. Jasné. Myslel jsem, že jsi v práci. Myslel jsem, že jsi v práci. A ty jdeš tak seriózně a ty to tak pěkně prostě robíš. Ale počkej, já chci slyšet výsledek. Nebo nechci vlastně. Myslel jsem, že jsi v práci. Hej, teď mi to hodilo flashback úplně, když jsem to daboval ve studiu. Takže tady se odehrává všechna ta akce. Myslel jsem, že jsi v práci. Ty vole, prosím, skvělý. To chcem prostě vydat někde. Ľudia, neuveríte, čo sa nám stalo. To video začínalo byť tak úžasné a nám sa prerušila kamera. Nevideli ste to, ako ma Matej chválil, ako mi to ide? To sa nestalo. Nahráli sme si tady kousíček zhruba nejakej 8 vteřin. Nahráli sme asi 8 sekund a nahrávali sme to asi 15 minút. Ale, máme tam i ruchy, co znamená, že sme dělali i zvuky okolo. Jeden zvuk až. Poďme si dopustiť celý a zrekapitulovať si, co všechno máme. Takže tady sa odehráva všechna ta akce. Myslel jsem, že jsi v práci. No, máma mě vykopla. Docela ironie, co? Oh. Něco jsem ti přinesla. Počkej, tak dobře, tohle to... Něco jsem ti přinesla. A tento zvuk... Máš tam slinku na přinesla. Něco jsem ti přinesla. Ano, to je pravda. To? Sla. Něco jsem ti přinesla. Jsem mi strašně si kašla. A uděláme to ještě jednou, já si vezmu notebook a budu pokládat krabici, kterou neseš. Něco jsem ti přinesla.
Řekla hodně brzo. Já vím. Pořádně to vymluv, hezky si to vyartikuluj, na každém slově záleží, na každém písmenku taky a hlavně podstata té věci. Něco jsem ti přinesla. To zní jako kdyby jsem rodila. Něco jsem ti přinesla. To je dobrý, i ta, že to je jako jedna rána, je celkem fajn, ale působí mi to hrozně jako efekt, který jsme piknuli, ale nevadí, viděli jste, že jsme to nahrávali. Něco jsem ti přinesla. Jo? Něco to jsem sedne. Ti přinesla. Jsi v pohodě? Ještě raz si ho vypočujem, jak to povím. Mám takovej pocit, hraješ nebo procituješ separátně a ne jako jeden velký celek a jo. Jednu velkou scénu. Jsi v pohodě. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Trošku už se ho ptej, není to jako otázka jen tak do vzduchu. Jsi v pohodě? Jo, ale používáš pořád hodně ten výdech na konci. Jo! Nech to jako záležní verzi a zkus ještě jednu, ale bez toho výdechu na konci. Jsi v pohodě? Ne, ještě raz to bylo zlé, to jsem mi pomyslela, že? Jsi v pohodě? Ale dobré, posuneme se dělej, aby jsme nebyli fajn na jedné straně dlouho. Ale to natabuj to za mě. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? O můj bože. A je to až tak zlé? Není. Tak není to až tak zlý, ale počkej, pojďme to udělat takhle. Něco jsem ti přinesla. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Musíš to říct nahoru, jsi v pohodě? Ale toto počuješ. A to, že nevím, jak zpívat, to nepočuješ. Ne. Na strašně svrbí nos. Mám na těba alergii. Ježi, to je sraní. Ta věta, Norma, dej jí tam. Skvěle. V pohodě? Because some jobs and friends, mom and dad don't know what they're talking about. No dobře, podívej se tady, co tě čeká teď, troufáš se na tu velkou větu? Mom and dad don't. Oh. Dobre, čo? Ako by som to preložila? If you get mushy on me, I'll take it back. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Jestli mě budeš štvát, tak si to vezmu zpátky. Srát. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Mač, Peter. Ale nějak mi to nejde vysloviť, lebo ja som slušný človek. Mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Reakce na to? Jaká, co? Úžasný, dokonalý to bylo. Do prdel. Pojď to zkusit na ostro. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Přijde mi, že hrozně mluvíš jako, že jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Jestli mě budeš pardon. Já jsem slušná holka. Jestli mě... Pardon. Řekni mi to teď. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Zpátky. Keď mě budeš srát, tak si to vezmem zpět. Tak si to zoberem. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Můžeš trošičku delší, takže máš čas, takže to můžeš líp vymluvit a dej to trošičku... A to si tam to zalomí. Dej tam trošičku nadsázky. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Jo, to je v pohodě. Srát, tak si to vezmu zpátky. Jo, hovorím to potom, co ona domluví. To nevadí. Je to, co si jinak všimla vo veľa filmoch, no. Co? Že to tak je v češtině. Všimneš si, že ten člověk prestane rozprávať a ještě stále rozpráva. No ne, to je právě ono, protože ve většině seriálů a filmech, třeba v těch amerických, oni mají hrozně divný pohyby pusou. Oni v reálu, ve zvuku nebo v tom originálu domluví, ale ještě udělají nějaký doklad. Takže řeknou, yeah, man. Tohle to třeba. A ty kdyby si to nechal na prázdno, tak to vypadá jako chyba. Takže ty to musíš uměle natáhnout a potom to vypadá tak nepřirozeně. Jo, to je pravda. V 99% případů to není naše chyba. Dej to sem. Co to je? To rozepnula, že jo? Ale to tak zní. Nezní. Zní úplně. Když jsi chlíbal vodu. Vůbec. Čum. Nějaký písavač, který tam přišel teraz. To je boží. Holy shit. Krávo. Ty krávo. To vážně. Kdo to vlek? Ty krávo. To vážně. Oh. Vůbec nevidím, kdy říká to druhý teda. Ty krávo. Jo, to je trošku dřív. To vážně. Aha, to vážně? Ok, takže jdeme ještě raz? Jo, tu druhou jenom. Ty krávo. To vážně? Uvu. Jak to chceš přeložit? Pro jednou to zlatokopectví, nech na mě. To je strašné. Ne? Pojď to zkusit. Vážně? Jo, pro jednou to zlatokopectví, nech na mě. Ale já jsem byla ráda, že jsem to vůbec vyslovila. Právě, a můžeš zpomalit a jako dát si na tom víc záležet, nebo nemusí si na to dávat možná takový pozor. A dáme si střih pojo? Nebo chceš si to říct celý, anebo pojo? Celé, určitě dobře. Celé. Jo, pro jednou to zlatokopectví, nech na mě. Ještě o mě je to další. Jo. Pro jednou to zlatokopectví, nech na mě. Jo, pro jednou to zlatokopectví, nech na mě. Do prčic, ako to, že vždy... To bylo rychlejší než to minulý, nevadí. Ne, vadí, já vadí. To jsem dobré. Tak to řekně pomalu. Jo, pro jednou to zlatokopectví, nech na mě. Dejme tomu. Teda, wow! Jo, pro
projednou to zlatokopectví, nech na mě. No není to tak zlé, ale to jo je strašné. To jo je podle mě zrovna nejlepší, to ti sedí úplně. Můžu ti to splatit? Ty jo, úplně Young Royals, úplně oh. Jo nebo ne, pane režisére? Je to strašný, vypadněte z toho studia i hned. A tu vodu mi tady nechte! Pane režisére, co to děláte? To bych řekl, že stačí, ne? Dobré, takže jdeme si pustit. Celkově, si to od začátku. Já se strašně bojím. Nesuš nový schody? Takže tady se odehrává všechna ta akce. Myslel jsem, že jsi v práci. No, máma mě vykopla. Docela ironie, co? Dobré, už stop. Nějak jsi se za to vžil. Jsem sledoval každý její krok. Takže tady se odehrává všechna ta akce. Myslel jsem, že jsi v práci. No, wow. Docela ironie, co? Hej, to bylo skvělý. Počkej, já se ještě nahraju, jak si sundává sklína ten notebook. Tak to chcem, chlape, vidět. Všechna ta akce. Myslel jsem, že jsi v práci. No, máma mě vykopla. Docela ironie, co? Něco jsem ti přinesla. Wow, to tam krásně sedí. Něco jsem ti přinesla. Jsi v pohodě? To jsi v pohodě, s tím stále nespokojená. To jediný jsi v pohodě, mě tam úplně vyhodí z té situace. Počkej, pusí ještě. Ne. Zvládneš to? Ano. Jsi v pohodě? Ještě jednou. Vidíš? Ne, klidně nahrávej to pořád, já ti budu říkat. Jsi v pohodě? Znělo to stejně, ještě jednou. Jsi v pohodě? Lepší ještě jednou. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Zkus tohle. Jsi v pohodě? Zkus tu předposlední, ta zněla nejlíp podle mě. Nejlíp. Ostraváci. Ostrava, ta zněla nejlíp. Tady na to Anzi Pink, dej ten náš zvuk. Čekaj, dej to tam. Zkusím předložit. Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Jestli už to nejde pryč. Ty kráp. Ty krávo. Počkej, já to ještě nadechám. Ty krávo. Ten poslední vzdych tam jako... Toto podle mě tam vůbec nesedí. Dobře. Necháme tam jenom to prvé. První. Ty krávo. Jestli to vůbec bude slyšet. Jo. Projednou to zlatokopectví nech na mě. To je strašný strych. To je boží. Jo. Projednou to zlatokopectví nech na mě. Můžu ti to splatit. Dobrý. Ale to nemusíš, no tak. To bylo strašně umele. První bylo v pohodě. Ale to nemusíš, no tak. Jo. Ale to nemusíš, no tak. Jsi v pohodě? We have the final result! Myslím, že geniální, a teď si to pojďme pustit naposledy úplně v celku se všem všude, se zvukovými efekty, s tvým geniálním dubbingem. A s tvojím low budget dubbingem, yes, let's go. Low budget. Takže tady se odehrává všechna ta akce. Myslel jsem, že jsi v práci. No, máma mě vykopla. Docela ironie, co? Něco jsem ti přinesla. Jsi v pohodě? Jestli mě budeš srát, tak si to vezmu zpátky. Ty krávo! To vážně? Jo. Projednou to zlatokopectví nech na mě. Můžu ti to splatit. Ale to nemusíš, no tak. What do you think? Smekám. Na poprvý neuvěřitelný. Ale to fakt. Počkej, to myslíš vážně? Jo. Ako na koho? Na to, že jak říkáš, si to předtím nikdy v životě nedělala a ani neskoušela nic tomu podobný, předpokládám. Jakoby? Tak tohle je trošičku jiný level, bych řekl. Ve většině, neřeknu, že ve všech, ale ve většině těch replik se ti fakt podařilo krásně udržet i ty emoce. To fakt. A ty má celý video odpisuješ? A ty střihy fakt skvělý. Ale to fakt, doopravdy prošla bys úplně v pohodě, podle mě. Slováci, Bratislava, ozvíte sami, jsem dostupná. Bonus. Bohužel nestihneme, protože už teď to nahráváme přes hodinu. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně dejte like, tak mě pozve třeba zpátky a můžeme natočit pokračování, kde budeme dělat krtka a pandu. Niž jsem mě počul. Já jsem to řekl tak hezky. Ač se vám toto video páčilo, no tak určitě nezapomeňte hodit like. Pokud nechcete vidět Matěja, no tak hoďte like. A já se budem... A já se budem těšit u dalšího videjka. Stydím se to teraz, no já idem se tady fakt. Dovidenia.